V Hati si důstojně a slavnostně připomněli den, který náleží všem maminkám bez rozdílu věku. Druhá neděle májová je dnem matek. A já si myslím, že to je jeden z největších svátků pro naše maminky, babičky, prababičky a tak dále. Dámy dříve narozené se společně s představiteli obce sešly u prostřených stolů, aby se spolu pobavili a sdělili si své radosti i starosti. Do kulturního domu Vati jsme pozvali seniorky naše nad 74 nebo 70 let, abychom s nima oslavili a prodiskutovali ten jejich krásný den matek. Ke správné oslavě patří i chutné pohoštění a proto si zájemci pochutnávali na slaných i sladkých dobrotách, nad nimiž se linula vůně kávy a dalších nápojů. Dámy rovněž obdržely dárečky. Starosta obce všechny srdečně přivítal a popřál jim hezky strávené chvíle, ale hlavně mnoho spokojenosti a především zdraví do dalších let. Přítomní se potěšili kulturním programem, ve kterém vystoupili děti ze školy i školky. Pro naše seniorky jsme si připravili samozřejmě nějaké vystoupení a to bude vystoupení mateřské školy a sboru flétníček ze školy. Na pódiu se recitovalo i tančilo a malí tanečníci s elegantními kloboučky mnohdy vehnali do očí přítomných dam i slzečku dojetí. No a pak přijde i naše známá spisovatelka paní Šlosárková a bude krátká diskuze třeba i s ní. Společně jako jedna rodina si přítomní symbolicky přiťukli a připili na zdraví. Všem maminkám, babičkám, prababičkám přeji hlavně hodně zdraví. A jsem velice rád, že tady mezi námi pořád jsou. A přeji jim hodně štěstí samozřejmě, spokojenosti, hojnosti Božího požehnání a hlavně, abychom se zase příští rok, pokud ve zdraví všichni dožijeme, abychom se znovu tady v tomto kulturáku a u příležitosti Dne matek znovu sešli. Spisovatelka paní Šlosárková hostům v sále přečetla úryvky ze svého díla a také díky hlučínskému dialektu se dámy pobavili a s chutí rozesmály. Náraz mě ranož číslo a už jsem jela do Opavy pro fotbalistu, jak mi náš synek přitlukal. Samozřejmě musím poděkovat taky sociální a kulturní komisi při obecním úřadě Vati, která připravila celou tu akci samozřejmě dětem z mateřské i ze základní školy, učitelkám, učitelům, kteří se podíleli na této přípravě tohoto nádherného svátku Dne matek Vati. Z Hati Rada Nadoležilová. Opracované zbytky šnurek u krku a věznic.